Dámy a pánové, dnes si představíme kombinované headsety a sluchátka firmy Jabra. Dámy a pánové, vážení diváci, přichází období karantény 2.0 a možná scháníte na domů nějaká vhodná počítačová sluchátka, lomeno bezdrátová sluchátka, lomeno PCčkový headset. A my jsme dostali od firmy Jabra dva jejich modely, které teď představili a uvedli. Jsou to jednodušší a lehčí model 65 a dražší a podstatně vychytanější model 85. A tak se na ta sluchátka podíváme. Sluchátka firmy Jabra jsou navržená tak, že se prakticky vždycky musíte naučit. I když k ním dostanete aplikaci, na které si můžete nastavovat některé parametry, tak většina toho ovládání je v hardwareu, což má svoje výhody a nevýhody. Výhoda spočívá v tom, že to ovládáte na všech platformách stejně, nevýhoda je, že co tam je nastavené, to tam je. Nicméně podívejme se na ten levnější a lehčí model 65, jmenuje se Jabra Evolve 2 65 a je to takový headset už od pohledu, jsou to sluchátka přes uši a mají velmi výrazný mikrofon, který je v poloze nahoru. Poloha nahoru znamená, že máme vypnutý mikrofon, když chceme komunikovat, tak se ho takhle sklopíme a máme profesionálně vypadající headset. A on to skutečně je headset, protože o to existuje i verze, která má jenom jedno sluchátko, na té druhé straně má jenom takovou tyčku, která nám to drží u hlavy a slouží to primárně pro komunikaci. Tato sluchátka mají překvapivě dlouhou výdrž, mají výdrž až 37 hodin na baterii, je to dané tím, že mají čistě pasivní izolaci, která je ale velmi pohodlná, takže to můžete používat celý den zcela bez problémů. Jak se to používá? Spárujete si to buď to jako standardní bluetoothová sluchátka se svým telefonem, v takovém případě je můžete nosit klidně i venku, já jsem je zkoušel nosit venku, když teda vzhledem k tomu trčícímu mikrofonu si myslím, že jsou to spíš interiérová sluchátka. To ovládání je velmi jednoduché, všechno se to odehrává na pravé mušli. Na pravé mušli máme nabíjení USB-C, pak máme vypínač mechanický, když ho přetočíte na druhou stranu, když ho zmáčknete, tak se přepnete do párovacího režimu. Bluetooth můžete si připárovat až 8 zařízení, z toho dvě můžete používat na jednou. Funguje to bez problémů, to je úplně super. A potom máme klasické ovládání trojtlačítkem, prostředek zapíná, vypíná přehrávání, nahoru zesiluji, dolů zeslabuji, podržím nahoru, skáču dopředu, podržím dolů, skáču dozadu. Jednoduché. Když mám sluchátka na hlavě, tak se hovor přijímá velmi elegantním způsobem. Sklopíte si mikrofon a přijímáte a můžete zavěsit tím, že ho dáte nahoru. A v okamžiku, kdy to ale používáte celý den a neustále telefonujete, děláte podobné věci, tak to můžete nechat sklopené a v takovém případě budete používat tady to boční tlačítko, na které je přímo na sluchátku a tím přijímáte, vypínáte hovory, jako obvykle. Toto ovládání je jednoduché, je to přehledné, sluchátka jsou příjemná, dají se nosit zcela bez problémů, i s brýlemi, vyzkoušeno, žádný problém. Můžete si koupit několika verzích, ta nejnadupanější verze se vyznačuje dvěma vychytávkami, které naprosto miluju. Ta první vychytávka je dock. Vy po celém pracovním dni, kdy jste pilně telefonovali a poslouchali hudbu a dělali podobné věci, se sluchátka prostě takhle zasunete za roh do doku a v tom okamžiku se vám začnou dobíjet. Je to praktické, dok je kompaktní, můžete si ho postavit někam na kraj, na poličku, bez problémů si tam dobijete a vidíte to. To je skvělá věc. A ta druhá věc se skrývá ve vaší přenosné brašně. Přenosná brašna na sluchátka je chrání před deštěm, obsahuje nabíjecí kabel USB-C, takže se můžete nabíjet i na cestě a potom tady je takový mini dock pro donglík. Tohle je bluetoothový dongle, který je předpárovaný s těmi danými konkrétními sluchátky, takže se ho zasunete do počítače a v tu chvíli se vám připárují sluchátka zcela bez problémů s počítačem. Můžete je používat pro telekonference, můžete na tom hrát hry, můžete si povídat s kamarády, můžete skypovat a tak dále. Já jsem to zkoušel i při hraní, jsou to sluchátka, která bych řekl spíš komunikačního charakteru, nejsou tak prokreslená, nejsou tak detailní, ale je to takový jako jednoduchý praktický model. Když se dívám na jejich výhody a nevýhody, mají některé zvláštní vlastnosti, mají například takzvaný busy light, což je ledka, která se rozsvítí v okamžiku, kdy telefonujete, takže vlastně lidi kolem vás můžou vidět, že jste s někým v hovoru a nemáte ho rušit, to je zajímavá vychytávka. Další zajímavá vychytávka je tak, že existují dvě verze tohoto donglu, jedna je pro USB-A a druhá pro USB-C, takže si podle svého počítače můžete vybrat buď to tu starší a konzervativnější verzi, která se hodí pro standardní USB porty, anebo tu novější.
Mezi určité nevýhody patří to, že podle specifikací firmy Jabra ta sluchátka podporují všehovšudy kodek SBC, což je takový základní. To znamená, že to není moc poslechový model, zvlášť ne z telefony. Je to skutečně model spíš komunikační. Výhoda je i naopak taková, že během 30 minut dobíjení dostanete zpátky 40% kapacity baterky, což je dostačující, takže když si ráno všimnete, že jste si zapomněli sluchátka dobít, tak si v podstatě dáte kafe, strčíte do nabíječky a máte na nejbližší dvě konference nabito. Model Jabra Evolve 285 je model, který je podstatně luxusnější, je podstatně složitější, když se na ní podíváte. Tohle už jsou i poslechová sluchátka. Oproti těm 65-kám podporují kodeky 2, SBC a AAC, to znamená, že jsou výrazně vhodnější pro telefony značky Apple. Zkoušel jsem to, je to bezproblémové, bohužel se zdá, že nepodporují žádné high-res verze kodeků, nicméně poslouchají se velmi dobře. Když se na ně podíváte, vidíte, že mají také sklopný mikrofon, velmi rafinovaný, schovaný nahoru, takže si ho takhle nahmátnete, je to přímo na rohu rámu, sklopíte to jedním prstem, můžete si napolohovat ten mikrofon, jak chcete proti puse. Opět to funguje velmi podobně jako u toho levnějšího modelu, to znamená, můžu takhle přijmout, ukončit hovor, anebo když ten mikrofon mám dole, můžu přijímat a ukončovat hovor stisknutím tlačítka na boku. Případně v tomto případě můžu používat i mikrofony, které ta sluchátka mají po svém obvodu. Toto jsou sluchátka, která používají funkci ANC, zatímco ty základní Jabry, ty 65, používají 3 mikrofony, tak tato věc má celkem 10 mikrofonů, z toho 4 slouží pro funkci potlačení šumu, zbytek slouží pro komunikaci. Podobně jako model 65 využívají Bluetooth 5.0 a v tomto případě ta implementace je fantastická. Sluchátka jsem používal 3 týdny a jsou to druhá sluchátka, která jsem používal a mají 0 výpadků, žádný výpadek nikde. Drží na signálu jak přibitá, je to mimořádně praktický model, je skvěle polstrovaný, velmi dobře zní a jsou to sluchátka, bych tak řekl, pro celodenní nošení, protože mají výdrž rozhodně celodenní, trochu hůř se to počítá, protože Jabra uvádí celou řadu údajů. Maximální dojezd je 37 hodin, to je v případě, že máte vypnutou funkci potlačení okolního šumu. Pokud ji zapnete, zkrátí se to na 32, což je stále velmi dobrý čas. Pokud chcete komunikovat, tak při komunikaci zapnutou funkci potlačení šumu se dostane na 30 hodin. A v případě, že si necháte aktivovaný i Busy Light neboli indikace hovoru, tak skončíte na 20 hodinách. Ta indikace hovoru je strašně zábavná, když sluchátka nasadíte na hlavu a začnete komunikovat, nebo si je připojíte k nějakému přehrávači a vám se rozsvítí 4 letky po obvodu, takže vypadá trochu jako policejní auto. No, máte podsvícená sluchátka, tak trochu herního charakteru. Když se podíváme na to balení, dostanete nesmírně praktický stojánek. Ten stojánek se mi hrozně líbí, protože sluchátka vlastně do nich jen takhle položíte, ale se tam přichytí. Tohle je nejelegantnější dokování sluchátek, které jsem kdy viděl. Skončíte práci, jdete spát, prostě takhle dostanete do doku a už se vám nabíjí zcela bezproblémově. Samozřejmě můžete je dobíjet i konvenčně přes USB-C. Když si otevřete balení, máte tam drát, kterým to můžete připojit drátově, máme dobíjecí USB kablík, máme konektor pro připojení k letadlu. A tady, když se podíváte úplně do rohu, tak tady je rafinovaně schovaný donglík, který je buď to typu A nebo typu C, podle toho, jaký si vyberete. Strčíte se ho do svého počítače a v tu ránu máte opět připojený headset, který můžete použít bez problémů ke komunikaci. Ta baterie mikrofonu je fantastická, telefonovalo se mi s tím asi nejlíp, jak kdy bylo možné. Nicméně jsou to standardně Jabry, to znamená, opět se musíte naučit všechny ovládací prvky, kterých tady máme skutečně požehnaně. Takže na té levé mušli najdeme vypínání a párování, máme tady nabíjení USB-C, máme tady vstup pro jack a máme tady tlačítko pro přepínání transparence, kde si přepínáte mezi zapnutým NFC, vypnutým NFC a transparentním režimem. Transparentní režim automaticky nepauzuje přehrávanou hudbu, pozor na to, musíte si ji vypnout ručně. Ovládání hudby se dělá na druhé straně, opět tady máme trojtlačítko, prostředek vypíná, zapíná přehrávání, nahoru, dolů, zeslabuji, nebo skáču dopředu, dozadu. Potom tady mám mikrofon, na kterém je rafinovaně schované tlačítko pro hlasového asistenta, takže jestli budete ohmatávat svoje sluchátka a poslechu, pozor na to, ať si to nezmáčknete, protože podobně jako u jiných Jabber si můžete nastavit, kterého hlasového asistenta chcete, a nemůžete ho úplně vypnout, to si musíte nastavit na telefonu. A tady na boku máme tlačítko, kterým přijímáte, odmítáte hovory v okamžiku, kdy máte sklopený mikrofon nebo kdy je naopak vysunutý. Ta konstrukce je zajímavá, je kovoplastová, je velmi poctivě polstrovaná, jde o sluchátka, která jsou hodně pohodlná.
Ovšem za předpokladu, že nemáte brýle, protože to polstrování vám přece jenom ty brýle přimáčkne hlavě a vydržet celý den s něčím takovým není úplně jednoduché, ale pár hodin se to zvládnout dá. Pokud máte brýle, bych vám asi doporučil ten model 65, který nabízí podstatně větší prostor kolem ucha. Na druhou stranu musím říct, že z hlediska akustického se mi skutečně velice líbily a v okamžiku, kdy jsem je připojil drátově přehrávači vyšší kvality, tak jsem byl úplně nadšený tím, jak ta sluchátka hrají, takže akusticky se opravdu povedly. Co to je za modely a pro koho jsou určené? Musíme si rovnou říci, že jde o modely dražší, jde skutečně o modely docela luxusní. V okamžiku, kdy chcete komunikační headset pro nějaké seriózní použití, třeba potřebujete komunikovat do školy nebo pracujete z domova, tak bych vám pro takové použití asi doporučil ten levnější model, tu 65, protože jsou pohodlnější s brýlemi, mají gigantickou výdrž, jsou to sluchátka, která na té hlavě ani nepoznáte, můžete tam mít celý den, můžete chodit po bytě bez problému, je to úplně super. Pokud chcete sluchátka úplně na všechno, to znamená sluchátka, která jsou zároveň poslechová, jsou zároveň k PC, zároveň komunikační headset, tak ten model 85 je fantastický, hrozně se mi na něm líbí řešení dobíjení, líbí se mi akusticky, hlavně přes drát, ale i bez drátu to docela jde. Trochu překvapivé je ta omezená podpora kodeků a potom cena, která v tomto případě výrazně překračuje 10 000 Kč. Takže pokud hledáte bezdrátová sluchátka čistě pro poslech, tak bych pravděpodobně sáhl po Bosech 700 nebo 7000 plus nějakém levném headsetu. Na druhou stranu, pokud chcete mít jenom jedna jediná sluchátka, která se budete nosit doslova do písmene celý den, budete je používat po cestě do práce, z práce, budete s nimi hrát, sledovat filmy, tak toto je fantastický model. Mimochodem, díky tomu, že ta funkce ANC se jim povedla, není úplně stejně intenzivní jako u těch nejlepších modelů, ale velmi dobrá a vyhoví prakticky všude, i ve městě, i v metru. Funguje to skvěle, takže jde o velmi vyvážený model. V podstatě jedinou závažnější nevýhodou je u něj ta cena. Ale to už si musíte rozmyslet, co si vyberete.